videa, ve kterém se seznámíme s prostředí Google Classroom. Toto video je určené primárně pro vyučující, protože si ukážeme, jak si vytvořit kurz, jak si do něj zapsat žáky, nebo jak si vytvořit jednoduchý úkol. Jak se vůbec do té Classroom dostaneme? Musíme se přihlásit na googlovský účet, který je vázaný na G Suite, nebo může být dokonce i osobní, protože Google Classroom je veřejně dostupná každému. Tak, pokud jsem přihlášený, pak už se odkudkoliv v prohlížeči do té Classroom dostaneme. Stačí, když najedeme myší na matici, která je umístěná vedle našeho profilového obrázku v pravém horním rohu a zvolíme si učebnu. Tak, jak vidíte, těch kurzů mám trochu víc, takže je používám celkem běžně. Pojďme se tedy vytvořit jednoduchý kurz. Tak, v pravé horní části máme tlačítko plus, na které klikneme levým tlačítkem myši a máme dvě možnosti. Buď se zapsat do kurzu, což je v případě, že už teda nějaký kurz existuje a já se do něj chci zapsat. Stačí zadat vlastně jednoduchý kód, což si ukážeme později ve videu, kde takový kód najdeme. A nebo můžu vytvořit kurz. My samozřejmě vytvoříme kurz. Takže klikneme levým tlačítkem. Vyskočí nám dialogové okno, které nás vyzývá k zadání několika údajů. Nám bude bohatě stačit zadat název kurzu. To je jediné, co je povinné. Takže název kurzu bude v mém případě informatika a klikneme na tlačítko vytvořit. Vytvoření kurzu chvilku trvá, takže buďme trpěliví a vyčkejme. Tak, kurz se nám vytvořil. Pojďme se seznámit s rozhraním nebo s prostředím, ve kterém se v současnosti nacházíme. První, co nám naskočí, tak je takzvaný stream. Kdo zná sociální sítě, pak stačí říct, že to je vlastně něco jako facebooková zeď například, takže sem se budou vlastně ukládat veškeré příspěvky, které tam vyučující zadá, případně můžou zadávat i žáci, ale i toto se dá ošetřit a osobně to nedoporučuji. Dále tu máme práci v kurzu, tou se budeme zabývat později. V této části se vytváří úkoly. A pak máme kartu lidé, tedy to máme rozdělené na dvě sekce, učitelé a studenti. Jeden kurz může vést více učitelů a samozřejmě můžeme mít více studentů. Již teď vidíme, že studenty můžeme pozvat kódem kurzu, který je umístěn tady. Dá se najít i v nastavení samotného kurzu. A poslední karta je karta hodnocení. Na této kartě se potom budou nacházet vlastně jména žáků a u jednotlivých úkolů bude vlastně zapsáno, kolik bodů získali, nebo pokud to někdo chce známkovat, tak oči můžou tam být i známky. Tak, pojďme si přidat nějakého studenta. Takže já zkusím. Takže klikneme v pravé části na pozvat studenty levým tlačítkem. Stačí zadat nějaké jméno. Pokud používáme G Suite, tak já budu psát třeba, že chci přidat Moniku Kolářovou. A jakmile začnu psát Kolár, začne mi to nabízet už nějaké účty, které v této doméně jsou. Tak. Pokud si žáku přidat víc, samozřejmě můžu psát další jména a až budu mít všechna jména vybraná, potom kliknu na tlačítko pozvat. Co se vlastně v tuhle chvíli stalo? Na e-mail pozvaných žáků přijde zpráva, ve které jsou vlastně vyzváni k tomu, aby se zapsali do našeho kurzu. Každý žák vlastně musí na ten mail kliknout, otevřít si ho a do kurzu se zapsat. Tak, jak vidíte, už teda se mi tam Monika zapsala a dokonce, kdybych chtěl, tak bych mohl pozvat její opatrovníky. Sem bych tedy zadal e-mail rodičů, kteří by mohli sledovat průběh výuky svého žáka. Tak, pojďme si vytvořit jednoduchý úkol. Klikneme na práci v kurzu, kde teda máme v levé části velké tlačítko vytvořit, takže já na něj kliknu a mám tady nabídku, která nám nabízí docela dost věcí. Doporučuji si všechno řadit do témat, protože potom je Classroom přehlednější, když ji používáte
delší dobu. Takže já kliknu nejprve na téma, jelikož mám vytvořený kurz informatika, tak to budu směřovat do svého oboru a tématem bude třeba internet. Tak, napíšu název, kliknu tlačítkem na myší na tlačítko přidat a přidalo se mi vlastně téma internet. Tak, chci do něj vytvořit úkol, budu třeba chtít, aby žáci našli aktuální počet nakažených lidí koronavirem, což je celkem aktuální téma, takže dám vytvořit a jako první možnost si zvolím úkol. Tak, pokud jste v Classroom prvně, tak vlastně Classroom má vytvořený takový jednoduchý tutoriál, ve kterém vám vyskakují dialogová okna, které vás seznamují s jednotlivými prvky. Já Classroom sice prvně nepoužívám, ale je tu přidána novinka, kterou jsem zatím ještě nepoužil. Takže kliknu na rozumím. Tak. A název bude třeba vyhledání informací na internetu, což je povinné. Pokyny jsou potom už dobrovolné a každý vyučující si může vlastně popsat dle svého. Pokud byste už měli třeba nějaké pokyny hotové v nějakých souborech a nechtělo se vám to přepisovat, můžete přidat soubory se zadáním, což vám značně usnadní práci. Já tedy napíšu pokyny a budu po žácích chtít, aby našli aktuální informace. Takže vyhledejte aktuální informace o počtu nakažených lidí koronavirem. Tak. Takže máme název, máme zadání, mohli bychom přidat i nějaké soubory, což v tomto případě není třeba. Pojďme se podívat, co nám nabízí Classroom dál. A to máme pro. Máme tady vlastně veškeré kurzy, pokud to rozklikneme, takže já můžu vytvořit jeden úkol a zadat ho rovnou do více kurzů, což mi usnadňuje práci. Dále, pokud bych nějakým způsobem žáky v kurzu dělil, pak si můžu nakliknout ještě možnost buď všichni studenti, anebo vybírat jednotlivé žáky, což v tomto případě mám teda pouze jednoho studenta, tak se mi samozřejmě zaškrtne oboje. Tak, dále si můžete vybrat, jestli úkol bude hodnocený, nebo jestli bude na body. Osobně používám 100 bodů, což je pro mě 100% a vlastně žáci potom ví, na kolik procent splnili daný úkol. Další zajímavá věc je termín odevzdání. Buď můžete dát úkol bez termínu dokončení, nebo si můžete navolit termín ručně, což je samozřejmě vyhovující. Takže já budu chtít, aby úkol byl splněn do 19.3.2020 a budu chtít, aby ten čas byl do 8 hodin, takže dám 20.00. Tak, aby se mi úkol zařadil do správného tématu, tak si buď můžu teďka vytvořit ještě téma, pokud bych třeba zapomněl, já už téma vytvořené mám, takže si zvolím téma internet. Tak, a poslední možnost, kterou si dneska probereme, tak je, jakým způsobem úkol zadat. Tak, rozklikneme šipečku, která je vedle tlačítka zadat v pravé horní části a pokud dám zadat, pak se mi úkol okamžitě zadá. Co se v tu chvíli stane? Úkol se samozřejmě vepíše do Classroom a každému žákovi, který je zapsaný do kurzu, přijde e-mail s oznámením, že mu byl zadán úkol. V tom mailu dokonce uvidí už i požadavky, které jsme si zapsali, to jsou pokyny. A samozřejmě odkaz, kterým se dostane hnedka do prostředí Classroom přímo na daný úkol. Dále můžeme naplánovat zadání úkolu. To znamená, že si třeba řekneme, že se úkol zadá zítra ve 12 hodin a přesně ve 12 hodin bez nějaké naší další činnosti se úkol zašle. Úplně stejně, jako kdybych to dal zadat. No a pokud chci úkol použít někdy později, tak si ho můžu dát taky uložit jako koncept, anebo pokud se nakonec rozhodnu, že se mi vůbec nelíbí úkol, který jsem vytvořil, tak dám zahodit koncept. Tak, já dám zadat, takže v tuto chvíli se úkol zapisuje a rozesílá na mailové schránky zapsaných studentů a úkol už to mám zapsaný. Pokud se podíváme nyní na stream, což je takzvaná zeď kurzu, tak vlastně tu už máme úkol zadaný. Dokonce ho můžu rozkliknout a potom jako kantor vlastně vidím,
v jaké fázi se ten úkol nachází. To znamená, úkol byl zadán, nevypracován a žádné svobody nebyly odpovězeny. Tak, pokud si nakliknu studenta, můžu s ním například komunikovat. Pokud by mi soubor odevzdal, mně se to nelíbilo, můžu mu napsat dolů soukromý komentář, který vidí pouze on a samozřejmě já. Tak, a až to bude mít hotové, tak můžu taky žáka ohodnotit. Takže já můžu napsat žákovi třeba 100 bodů. Až to bude hotové, kliknu na tlačítko vrátit. Toto tlačítko je, prosím vás, strašně důležité. Bez toho jsou ty body k ničemu, nejsou vidět. Tak, já se dostanu zpátky do svého kurzu. Ukážeme si ještě, protože tu mám třeba motiv, který spíš souvisí s nějakým kinem a úplně ne s informatikou, což se mi třeba nelíbí, nebo se mi nelíbí ta barva. Takže já si kliknu na vybrat motiv. Google nám nabízí vlastně spoustu obrázků zdarma, které můžeme využít, nebo si můžeme nahrát samozřejmě nějaký svůj. Máme tu nějaké sekce, jako je český jazyk a dějepis, matematika a věda, umění a tak dále. Nicméně já si zvolím obecné, protože tady vidím počítač, tablet a mobil, což je nejbližší mému předmětu, a kliknu na tlačítko zvolit motiv kurzu. Tak, tuto chvíli se mi vlastně změnil nejenom úvodní obrázek, ale i celý motiv. Tak, v levé části se můžeme podívat i ještě na nadcházející věci, které se nás týkají, to znamená, máme tu úkol, termín odevzdání čtvrtek ve 20.00, což se vlastně zapisuje i do googlovského kalendáře. Takže žáci mohou své úkoly sledovat například i tam. A na závěr si ukážeme ještě nastavení kurzu, protože pokud bych na něco zapomněl, tak ještě můžu dodatečně samozřejmě změnit nebo přepsat. Takže v pravé horní části mám ozubené kolečko, na které kliknu levým tlačítkem myši. Sem bych si mohl doplnit ještě nějaké dodatečné informace. Mohl bych žákům například napsat kód kurzu a říct jim, ať se vlastně do něj zapíšou, pokud jsou s touto službou seznámeni. Dále si můžu nastavit stream, to znamená, studenti mohou přidávat příspěvky a komentáře, studenti mohou přidávat pouze komentáře a přidávat příspěvky nebo komentovat mohou pouze administrátoři. Tak, já dávám, nejčastěji studenti mohou přidávat pouze komentáře, tím si zajistíte, že se vám na zdi neobjeví něco, co by nemělo. Tak, souhrny pro zákonné zástupce budíš, nechme zapnuté a potom tu máme už pouze něco k hodnocení. Tak, uložím změny. A je to. Tak já doufám, že video pro vás je nějakým způsobem přínosné, je to takové jednoduché seznámení a někdy třeba budeme pokračovat.